buď to bych na tvým místě bych buď to vyměnil doktora, anebo bych si nechal předepsat jiný prášky. Nazdar kozel. Samozřejmě už je po streamu, asi nevím jak dlouho, nevím, kdy tady to budu vydávat vlastně, takže nevím nic vlastně. Jo, tak co bych vám měl vlastně taky říkat, když nevím nic. Já vlastně nevím nic, tak nic, kecám. Nesustáně, je, jsem chtěl říct, že nepiju pivo, nekouřím, no. Tak samozřejmě nic, dobrý, to už jsem proto. Nesu od Verunky Valčíkový, nesustáně věci, které poslala. Má tam ponožky, sladkosti, čaje. Dá jsem tam všechny ty čaje, asi jo, no když tak to má u mě, to když tak do to. Jo, ještě se jí zeptám, jestli náhodou jí to tam nepapají ty její kamarádi, kteří tam s ní bydlej. Takže když tak to nějak uskladím u mě a budu to dávat postupně, mě napadlo teď až vlastně. No uvidíme, já se jí zeptám, přímo také na video se jí zeptám. Jestli tam má potkany nebo co, ty vole, tak ať to kurva řekne. A já prostě jí dám vždycky. Jednou týdně, jedno balení čaje. Kde jich tam má, myslím, že, tyjo, nevím, kolik tam je. Hodně. 8? 6? Nevím. To je jedno. Ale každopádně dost. Jako balení. Je 8:30 večer, takže jsem zvědavý, co dělá. A jako jestli spí. Ona chodí spát, podle mě chodí spát jako upíří. Takže spí upíří přes den. A jo, to je blbost. Proč mluvila při... mluvila o upírech? Jo, taky mluvila něco o upírech, vlastně lidé. No nevím, to je jedno. Počkej, kdyby byla upír, tak teďka bude za chvilku z hůru. A to bych tady musel počkat, až zapadne úplně slunko. A podle mě ještě nespí. Podle mě se dívá na televizi. Asi. Možná. Asi spíš ne. A to je jedno. Nechci bejt toho, no. Já jsem mi to říkal, že je to zapojení celý. A... má novou televizi, jo. A to je nějaký LCDčko velký, ale prostě to. Ale začala, můžu říct, díky vám i mně, začala uklízet. Díky bohu za ty dary. Já nevím, jestli to bude vidět. To tu má i kytku už, ty vole. Tu vidět, no není to vidět. To vám pak ukážu, jednoho dne se dostaneme dovnitř. Já už jsem tam byl, ale abych vám tam vzal vás. Stání! Nespí, kuse, odpočin si. Stávej. Je nástup. Tak si jsi doma teda vůbec. Nemůže mě vidět, když majda. Pojď, stávej. Máš tady dary. To si možná, že třeba nezbudím, jo? Mám to přelíst? Jo, jenom já slyším. Stáni! Oh, tak zbudím celou vesnici a tebe ne. To je. Slyší mi nebo ne? To je divný. Já to převezu. Dáme si ten hopsikou šávu si dám. Začím vás tady do tajné. Co tady svítí? Proč se svítí tady zeleně? Nevím, asi že to nikdy nesvítilo. Nevím, tak tajný. To mi co vidět? Je to prdí, mi to hrozně. Já jsem chtěl rozbít další mobil. Jo, děkuji za mikinu, Veronce Valčíku. Já nevím, jestli je mě vidět. No počkej. Blbost. Obráceně. To musím dát tam lenzi. Stání! Chceš, že tam má skleničky? Pak uklidíme. To mikina fakt dobrá, ale. Ale mi sluší. Pojďte moje.
tu si usaďte. Nevím, jak to bude dlouhý. Možná bude hodně dlouhý. A Stáňa spí, protože je tady připravená čekáčka. Sekačka. Jo, a bedinky ještě. Stáni! Všude bedinky, ty vole, ty vole. Sleduj to, vole. Všude bedinky připravený. Tady bedinka taky připravená. Tady bude jenom zapnat, jsi zakop. Tady dám. Stáni! Stáni! Spí stopro. To jsem neměl být blbej, vole, než se to tady promíst. Stáni? Jo? Jo, no ty jsem se lek, pojď, prosím tě, máš tady to? Na chviličku jenom. No. Pojď jenom na chviličku. Jsem já. No. Já sám pan král. Ty spinkáš? No to je jasný. Já jsem si dělal dílu, víš, protože jsem dělal šestrým. Jak je Antar? Jo. No hele. Jo. Co ti povím? Ty ti něco povím, slavě. No spíš ti něco ukážu. Stoli se. Chceš cigáro? Nechci, děkuju. A může mi kouříš. Hele. No. Vrnka Alčíková, jo? No. Já jsem počítal stejně, že já jsem to rozbával hodinu, jako jo. Hodinu. Nevadí. No ne, ale já jsem chtěl přijít dřív, ale to. Prosím kvůli čaj. Já ti si hodně děkuju. To není, to je od Verunky Vlčkovi. Jo, děkuju. Prosím kvůli čaj, jo. Protože to něček, to jako to se připrav ještě no. Do něčeho. Prosím kvůli čaj. Si má, že ti to zaplatím. Ne, to je od Verunky Vlčkovi. Jo. Je to 18 kilo ten balík měl. Pivo, redka, sladkosti pro Miu, pro tu moji novou kočičku a pro Heidi. Jo. A samozřejmě pro tebe. Jo, tady máš. Máš tam všude napsáno, vidíš to? Jo, děkuju. Stáňa. Jo, děkuju. Ponožky. A mám to zaplatit? Nemusíš nic platit, prosím tě. Jsi splatila ty. Tady je taky, vidíš to? Taky s pivem. Jo, s pivem. Zdravotnický, Stáňa. Jo, děkuju. Jo, tak. Jo. Počkej, to se ten posledný rozehříváme. Ponožky s ovocem asi. Jo. Jo. A jak ti zaplatím? Stáňa, ale to je dár, prosím tě, to je, já jsem to neplatil. Stáňa, někam se to je co, tak koukáš, víš? No, já jsem ti říkal, že nemáš žádný YouTube. Já jsem spala, no. No, to nevadí. Ona nejde elektrika. Furt ti nejde? Ne, jich nejde, ale furt. Nejde? Teď jsem se díval na televizi. Tak to musíme jako řešit teda. Ale ty... Nevypadají ti pojistky? Ne, jich nejde furt, nejde žádná elektrika. Jde, mě jde. Teď jsem se doma díval na televizi. A dělal jsem stream. Takže jde mi i Wi-Fi. A tobě nejde teda, opravdu? No nejde. A kde máš pojistky, to víš? Já nemám pojistky, mě někdo ukrad. Pojistky? No. Já mám normálně ty malý takový, víš? Ty šroubovací. Ty šroubovací, no. Tak se na to pak, počkej, já ti dám tady ale, dary a pak se na to pak mrknou. Ale ne, teďka večer už. Jo. Stáňa. Ježiši, no co to líká? Stáňa. Ticho. Sušenky. No, děkuju. Už si to nevěděl ani do ruky za chvilku. Jo? Jo, děkuju. A tady máš ještě ode mě to, pivečka, ty prclíky. Jo, děkuju. A jestli chceš pivo ještě? Ještě děkuju. Jestli to někam si to dej. Ono to nejde všem lidem. Mně to stáně jde. Teď jsem dělal stream. A když bych dělal stream a nešla elektrika, tak no. Mi nejde Wi-Fi. No. Dej si to asi, sedí si. Wi-Fi, no. No, no Wi-Fi, je Wi-Fi, ale elektrika jde, když mám zapnout televizi doma, i teď. Pojistky mě ukážeš, kde máš. Ale já nemám na hledy, jak mě někdo ukrát. Já jsem měla plnou tu... Ale to je jedno, měl potřebu vědět, kteří to jsou a já je dovezu. Ale... Některé jsou pojistky. Vidíte to normálně... A proč to nejde teda? To pak já vím. Všem tady... Stáni. Teď nejde elektrika. Všem kolem jde elektrika. Tak si bych řekl, Markovu může nejde elektrika. Jde? Boušou jde? A viděl jsi ještě, co jsem dostal? Jo, to je krásný. Vidíš na to? Přečteš to? Já pijem jenom moje palivo, no. Ty jaký přišlo? No jasně. To přišlo 18 kilo všeho. Pívá cigarety, já si nechám se potom sednu. Čeho nechám tady někde, blbost. Prosím tě, s tou elektrikou tomu musíme nějak vyřešit, ale.
je jaksi jako, jako divný. Ty jsi říkal hodčí. No mluví. Ty jsi říkal, že ne. No, to je to, jak jsem kopal v tom, že? 800 nebo kolik stávají? Umbro, no. Víš co, kontejnerové je lepší. Jsem si na to. Jseš ráda aspoň? No, jsem, děkuju. Pak můžeš poděkovat do videa. Jo, děkuji. Vrním se na to. A ponožky máš teda na řáchlí. Ale taky musím to dát jince. Na co ale tvoje to poslala to? Moje ráda? Jo. No asi. To stačí, když jí řekneš jenom do videa, že děkuješ. Jo. Děkuji. Ty ponožky mám ani nesehnala, víš, ty 27. To jsou, ne, to jsou tady pod tím někde. Taky sehnala. To jsou ty no tady ty? Ale já jsem chtěla malý takový, víš. Jo, ty. Já jsem chtěla. Já jsem mi to napsal. Jsou krásný. No tak mám, ponožky, jak je to. Já vím, tady ty, jak mám já. Tak mám jakoby krátky. No, ale 27 na malou nožičku. No, jo, ty malinký, no, to malinký, jsem zapomněl. No. Hej, dítě doveze. No, já jim zaplatím, jo. Jo, jako, jo. Tak máš to? Jo. Máš čaju? Jo, díky. Ty čaje? Jo. Ti vydržej, nebo je mám skladovat u sebe? To si skladu u sebe, no. Jo? No. Takže ti je budu postupně, jo? No. Tak chceš tak si vzít teda? Jo, já si něco vemu. Něco si vem a já zbytek nechám u sebe a budu ti to postupně nosit, jo? Jo. Sušenky taky? Ty jo, děkuju. Děkuju, no. Já vím, proč to dáváš do auta, že to mi jasný. Jo. To dáš do auta? No, to dám do auta. Že tady potom by šli, že jo? No, poté. Nebudem se bavit, jo? Jo. Tak, dobře. Takže sušenky máš, jsem rád. Dík, ale nikde nejde elektrika. Dáme ty taky nesvítěj teplýho. Ale stáně všude jde elektrika? Nejde. A kde? Máš vod vystřelený pojistky vodní. Ale nemám je vystřelený. No, ale nevím, to je divný. Zaplatila svou elektriku stopnou? No. To má vykladu, musím řešit, jako, protože to je divný. Všem jde elektrika stáně. Nejde. Mám si zeptat to, sousedů. Ale jsem velká. I ti všude tma? Když jsem všude, teď jsem šel kolem a pokoukuje se na televizi. To vidět v oknu. A mě jde elektrika taky, ale a jsem tady jako v té ulici, tak to divíme. Já nevím. Pojistky. Dík by to, ale dík... Kde máš pojistky hlavně? Myslím, že tady venku někde. Tam je cifrý parka. Tam až je zahrádky. Až takhle okolo? Jo, no. To jsem úplně merkal. Ale to musíš nahoru na žebřík. Máš žebřík? No teďka tam nepůjdu. No, to je to tam na zítra. Tak to všem zítra, tak to na to. Protože to je divný. Ale to tam všem jde. Pak to nastane. A mě jde taky, jako, co vidím, tak to je divný. To tebe nejde. A vevnitř ty taky nikde nejde, zkoušila z toho? Zala suchky? Ne, nikde. Ale... No, povídej. No, nejde, no. Jsi si fakt jistá, že jsi zaplatila? Jo. Ale máš inkaso, já ti platíš příkazem. Jasně. Já neplatím příkazem. Protože to dáváš na poštu. Já to dávám na poštu, no. Já to zaplatím. No, ale já jsem tam neměla napsanou elektriku. Já nevím, tam to bylo muset řešit. To ale bylo to nevím. Zítra přijdu z práce, tak se ale no jo. Stavíme nějak na ty pojistky, nebo ty jsi u jaký společnosti? Já nevím, já jsem u Hamie. Aha. A to zkrachovalo, ale... A měli nás informovat. No, počkej. No, se podívám. Nevím, já máš občas teda stavnost. Počkej jsem potkal starostu, jsem se tam zeptal do věci. Jak se tam hodně lidi zeptat, jak jsem měl týka, ale nevím, asi těžko. Máš to subrozníkama? Jo. Tak já to dám tam do auta. Ale buď jak chceš, buď si to necháš u mě, no. Já ti budu nosit postupně, anebo si to no, do auta, jak chceš. No tak ty vem domů a já si to ty... Mm. Máš to u mě, já tě jako pít nebudu už. Kdyby to bylo pivo, tak to vypastám. Mm. Ale to... Mm.
to nevím, ty vole, to je tak, tam, tak, tam je zakopaný pes. A ty jsi teda teď něco platila? To, já jsem to neměla v inkasu. No, budeš mi se z ní posadit do dodavatele. Mně ani nic nepřišlo. No, ale jsi tam poserila. Nic, zítra to začnu řešit teda. Tak jo. No, protože oni toho mě zkrachovali, že jo, protože tím pádem asi jo. No a jak můžou zkrachovat? Nevím. No, nevím, mě se nechte. Jak můžou zkrachovat, protože rizika je to, to je státní. To je jako, když dáváš vejka, tak kdybys to někam dal, tak to jde všechno do dodavatelů a tak dále. No, a když jsem si vejka... A tak dále, pana krále, se to dělat, a když jsem... A když jsem... Proto ti to nejde? Když jsem si... Takže ty jsi elektriku asi mohla zaplatit, protože... No jo, když jsem tam neměla... Protože nemáš komu. Ale nemám komu. No, jasně, ale nevím. Čím jdeš? Já jsem tam mám nějaký takový číslenko. Ale to je jedno. No, není to jedno. Ale jedno to je, protože to tak je. Hmm. Nebojíš bez elektriky, no přece. A když tam lidi by teplýho svítili, oni taky neteplý. Ale svítěj všichni. Ale nesvítěj. To se počuji do tmy a pak se budeš podívat. Ale nesvítěj, když nesvítí ani veřejný. Nesvítí ani veřejný. A když je světlo ještě, to se za koukolo svítí. Ale u veřejný vůbec nesvítí. No. Tak, dobrý. Mám tady nějakého to, tak one moment, please. Něco jsem tady našel a to nějak zařídím. Tak, konec videa. Někam jsem se dovolal, ale Táňa prostě mě nevěří, že prostě že prej nejde elektrika tady po celé vesnici, no tak jako dobrý, OK. Že si tady budu nějak řešit, aby šla elektrika a nevím, jestli tady ten víkend už budu řešit tu vodu ještě. No, takže to jsou takový kokoti, ty vole, oni zrušili takové firmy, ona furt, že jim zaplatila za elektriku, pak si nakonec vypadlo, že vlastně nezaplatila, protože neměla žádnou složenku, a že to budu zítra samozřejmě řešit, takže se uvidí, jak to bude dál. Takže konec videa, jsem z toho nějaký takový rozhozen, že to musím zase toho takové, protože ona mi to prostě nevěří, no. Jo, opravdu, to jsou doby. No nic, tak jsem jí teda nezakozal.